Určitě jste poznali, na jakou hru se díváte. Ano, je to Resident Evil 5, ale jak jste určitě také poznali, je tak trošku rozdvojený. Není to chyba. Jde o technologii, kterou ve svém stánku ukazoval Capcom a která se jmenuje Nvidia 3D Vision. Obraz hry běží takhle rozdvojeně a speciální brýle ho pak skládají dohromady. Jde o řešení, kterému by se mohlo říkat virtuální realita. Jeho nevýhody jsou ale patrné na první pohled. Především je to malé zorné pole. Kdyby brýle zakrývaly větší část obličeje, tak budou fungovat i pro periferní vidění, zatímco v této podobě vás neustále něco ruší, něco, co třeba není tak dokonale trojrozměrného. Tady uvidíte přes kameru trapně nasazené brýle, jak to vlastně potom vypadá v realitě. Ten obraz je mnohem ostřejší a skutečně dává vyniknout prostorové hloubce hry. Požadavky na hardwareovou výbavu nejsou až tak dramatické, stačí vlastně základní karta GeForce 8800 a jakákoliv jiná vyšší série, ale budete potřebovat Windows Vista, alespoň jak se píše ve specifikacích, a samozřejmě alespoň dvouprocesorový počítač. Celkově vzato nás Nvidia 3D Vision moc neohromila, ale říkali jsme si, že vám ji ukážeme.